si väčšina ľudí spája hlavne s represiami voči židovskému obyvateľstvu počas druhej svetovej vojny. Málo kto ale vie, že jednou zo skupín, ktorú holokaust tvrdo zasiahol, boli aj Rómovia. Podľa významného romistu Jana Dženkoka zahynulo v koncentračných táboroch takmer 80% Rómov v Európe. Šli k nám do baráku a celý ho prohledali, všechno tam rozházeli, hledali nějaký dokumenty, ale nic nenašli. A jeden ten Němec se mě zeptal, jsi ještě poctivá? Naštěstí druhý Němec řekl, že teď na takové věci nemají čas. Měli jsme hlad, nebylo co jíst a byla strašná zima, ale strašná. Musela jsem se starat o topení. Já, holka. Jednoho dne k nám přišli zase Němci. S sebou jsem nesla jenom peřinu, abych děti mohla přikrýt. Jíst nebylo co. Anna Poláková zahynula. Márie Bartošová zahynula. Desider Karoli zahynul. Ríza Karoli zahynul. 27. Čermák Rúžička Jozef 357. Danielová Marie 204. Perky Štefan bez údajov. Dražský František číslo 25. Dubská Marta bez údajov. Grešková Pavlína bez údajov. Malík Štefan bez údajov. Pihík Albert bez údajov. Pihík Rudolf bez údajov. Franz Jan, číslo 15. Herman Vilém, číslo 102. Horvát Cyril, číslo 133. Hospodářská Božena, číslo 232. Hospodářská Bohumila, číslo 282. Ištván Tomáš, číslo 74. Janušovská Márie, číslo 266. Kloc Bohuslav, číslo 249. Kloc Eduard, číslo 132. Krpáč Jozef, číslo 129. Klinec Vojtech, bez údajov. Klinec Gejza, bez údajov. Kryl Miroslav, 24. Krylová Jana, 317. Procházka František, číslo 128. Reichmann Antonín, 338. Milí priatelia a priateľky, kolegovia a kolegyne, sestry a bratia. Slovensko môže byť krajinou pre všetkých.